Nastal čas se podívat na paráci s výběrem a podíváme se kromě základních nástrojů pro práci s výběrem, které jsme si už částečně představili, tak se podíváme i jak udělat takzvaný rychlý výběr pomocí rychlé masky, nebo výběr pomocí rychlé masky. Nejprve tedy, co je to výběr? Výběr je nějaká ohraničená oblast a my s tou ohraničenou oblastí můžeme manipulovat, můžeme ji třeba přebarvit pomocí kbelíku, můžeme na ní aplikovat i gradient, můžeme ji vyříznout, můžeme ji vystřihnout, můžeme na ní aplikovat nějaký barevný filtr, můžeme na ní aplikovat obecně jakékoliv efekty, třeba jas, kontrast. Nejprve si představíme tedy nástroj magická hůlka, počeštěle v GIMPu přibližený výběr. Jo, při kliku mi to něco zhruba vybere. Já budu chtít vybrat tohoto ptáka, teďka vidím, že mám tady vybraný nějaké části jiné. Jo, pokaždý, když kliknete, tak bere trošku něco jiného. Ono vám to opravdu může usnadnit práci, ale musíte mít dobře nastavenou tu hůlku. Jo? Tady máte nějaký poloměr. Tak prostě já jsem poloměr a ten prach. Já si třeba nastavím vysoký prach. Tak vlastně vyberu všechno. Jo? Zase když si ho nastavím málo, tak vlastně dělám jenom malý výběr. Jo? Takže mít to nějak zhruba dobře nastavené. Já si to tady ještě trošku. Tak. A vy tady máte možnost vykreslit masku. Já ji mám zapnutou. Když to přidržíte, tak vždycky vám to jakoby ohraničí tu oblast, kterou máte, jo? Třeba tak, takhle. Takže teďka mám vlastně ohraničenou tuto část, kromě oka a kromě kusu zobáku a spodního peří. Tak, já si to ohraničím. A já bych chtěl tedy tento ten, nebo přidat do tohoto výběru i to očičko. Tak jak to uděláme, tak vezmeme si jiný nástroj, například nástroj elipsa a přidáme tento výběr. Jak to přidáme, tak buď to s kontrolem, držíme, se shiftem. Když držíte shift, uvidíte u kurzoru plusko. Tak to znamená, že k výběru budete přičítat. Držím shift a táhnu elipsu. A vlastně enter. Můžeme vidět, že se nám to vybralo. Jo, můžeme takhle vybírat. Samozřejmě můžeme vybírat jakémkoliv nástroje. Máme tady nástroj volný výběr, kterým si můžeme vykreslit oblast. Jo. Kontrolem Z se opět vrátíte. Teď jste mohli vidět, že jsem udělal chybu. Já jsem si ji nakreslil znova. Jo, musíte držet, abyste to chtěli. Že já si to tady třeba takhle od oka přidám. Samozřejmě s kontrolem a kolečkem myši zvětšuju, zmenšuju. Já ten výběr si můžu opravit. A s kontrolem opět odečítám, jo? Takže já si takhle můžu zase vybrat oblast, kterou chci odečíst. No, budu chtít odečíst tuto oblast. No, tady mám nějaké chyby. Naopak zase s kontrolem přidám. Alternativně vy kromě těch klávesových zkratek, pokud si nepamatujete, tak můžete využívat u toho výběru tady ty okýnka. Je to to samé, jo? Takže přidávám je, že držíte shift. Alternativně, když si to vyberete, tak už budete jenom přidávat. To poznáte, že máte u kurzoru plusko. Jo, tak já si tak vyberu část. A už jsem ji přidal.
Jo, já si to dám, nezapomeňte si to zase vrátit. Tak já jsem tady vybral část a ještě bych si chtěl vybrat zbytek, spodek. Tak opět já si teda budu přidávat. Jo, Enter, musíte potvrdit ten výběr. Vidíme nějakou chybku. S Enterem potvrdíme. Teďka už nemusím držet Shift, protože mám tady nastavené, že budu přičítat. Jo, klidně můžete také přesáhnout, protože jo, kontrolem. A teďka už to vypadá, že máme vybranýho orla amerického a můžeme ho vyříznout, vystříhnout. Já si dám tedy Ctrl C, Ctrl V a tady přidám novou vrstvu a máme vyřízlého ptáka. Alternativně já to teďka vrátím. Jo, můžeme přes pravé tlačítko upravit, takže jo, je to kopírovat a zase dáme vložit, nebo byste mohli, jo, pravím a vložit, je to to samé, jo, je jedno, jakou si zvolíte cestu. My s tím obsahem můžeme i manipulovat, já můžu třeba aplikovat nástroj odstín a barva. Jo, můžeme tady přebarvit toho ptáka, kdybychom chtěli. Když na přebarvení spíše doporučuji použít odstín a sytost. Nahradíme nějakou barvu v obraze. Jo, můžeme vidět, že teďka červená, protože nejvíc červené barvy je na tom zobáku. No, nahradili jsme, tak proto jsem jen ubarvila jenom část. Můžeme ani aplikovat samozřejmě jas a kontrast na ten vnitřek. Po případě nějaký barevný filtr. A já si tady vyříznu ten objekt. Máme ho vyřízlý. Tak, a teďka si klidně můžeme vytvořit pozadí. Já si vytvořím novou vrstvu. Vyberu si barvu. Taky odstín zelený. Dám si kbelík pro plechovku. Přetáhnu orla a máme. Ano, a teďka, jak jsme si ukazovali minule, můžeme použít i nějaké nástroje. Má rozmazat, jo, přechody. Ano, krytí 100, velikost malá. Jo, můžeme si to tady opravit trošičku, aby to nebylo tak ostré, ta změna. A tady by se klidně mohli dát nějaký text. Samozřejmě můžeme i kopírovat, duplikovat vrstvu. S kontrolem držím přes nástrojem překlopit objekt. Překlopíme. A tím máme vyříznuto. Tak kromě toho výběru hůlkou můžeme samozřejmě vybírat, už jsme si ukázali, můžeme vybírat kružnicí. Můžeme opět přidávat, jo? Takže já s shiftem přidám do té kružnice část, přidám další část,
S kontrolem čas odečítám, ano. Samé platí u obdélníku. Laso. Nakreslíme si vlastní část, kterou chceme. Jo, kontrolem D ruším výběr. Máme tady možnost Session Select, tak to je takové magnetické laso, které nám zhruba je schopný, můžeme obkreslit. I to je možnost, takovou můžete využít, těch nástrojů je celá řada, já ukazuju jenom ty základy. Těch možností je daleko víc, můžete vybírat i skrze třeba rozdíly barev. A také až budete pracovat, tak uvidíte, že závisí na pozadí toho obrázku, protože když je málo kontrastní, tak tyto automatické nástroje, jako je přibližný výběr, vás můžou zradit a nebudete schopni nějak provést ten výběr rozumně. A nebo v případě, že máte nějaký obrázek, který ten přechod má nějaké detaily, jo. Tady to máme nějaký peříčka, ale kdyby to byly třeba jemnější peří nebo nějaké chlupy, kdybyste měli třeba lva, tak hříva by byla mnohem náročnější vyříznout. Já opět enterem dostanu výběr. Co můžeme ještě udělat s výběrem? Tak já vlastně můžu ho invertovat. Když si dám nástroj, dám si tady možnost výběr, dám invertovat, tak vyberu opak toho, co chci. Jo, tak já opak toho, co jsem vybral. Takže já teďka jsem si vybral co? Vybral jsem si pozadí. Takže jsem vyříznul všechno, kromě vlastně opak toho, co jsem vybral. Jo? Tak nástroj invertovat určitě se také hodí. A to bylo vše. Příště se podíváme na práci s rychlým výběrem.